Čau. Dneska budeme zkoušet reálné a fejkové potraviny a zjistíme, které jsou lepší. Takže nedávno jsem šel do ledničky, abych se napil Coca-Coli. Měl jsem na ní mega chuť. Napil jsem se a přišlo mi, že je něco špatně. Kouknu na obal a tam polkokta. Říkám si, co to je za fake? Zamyslím se a něco mě napadne. Mámo, kde si koupila tu polkoktu? V Polsku, v Pětruně. Tak jsem tam jel a nakoupil víc fake věcí. PS? Jo, něco podobného natáčel House. Dva lidi přece můžou mít podobný nápad. A takhle vzniklo tohle video. Jdeme na to. Ale ještě napiš tohle jméno. Dolů do komentářů. A já ti dám srdce. Odstrčíme tohle stranou. Jako první věc tady máme Nesquik. A jako fake verzi tady máme hopky. Rádi! Hopky. A ten obal? Je jako hodně. Jdeme pro mlíko. Do jedné misky dáme Nesquik a do druhé ty hopky s mlíkem. Já se fakt zvedavej, co bude lepší. Jinak tohle má 375 gramů. A tohle 500. A ceny tohle zboží vám bude dávat někde do rohu. Není tam skoro žádný rozdíl, jenom možná trošku v barvě. Jako jo, ty jsou víc do černa, ty originály, no. Já zkusím teda Nesquik. A já zkusím hopky. Nesquik, prostě čokoládový bobíky. Tvoje první pocity, první slovo, co tě napadne. Ty fake jsou více sladší. Jsou víc čokoládový. Mm-hmm. O hodně víc čokoládový a fakt tam jde ta chuť cítit víc. Mm. A taky jde vidět, že vlastně v tom originálu se ty kuličky méně rozpouštějí než v tom fejku. Ale nějakým způsobem jsem zvyklá na ty Nesquik, takže možná bych se jako vybrala víc ty Nesquik, ale opravdu tady to je víc čokoládový. Kdybych chtěl ušetřit a měl stejnou chuť, tak si fakt koupím ty hopky. A je to dobrý. Já dávám výrobku hopky, palec nahoru. A já taky. Jdeme dál. Další věc, co jsem našel v obchodě Pětrunka, jsou fejkový lentilky. Už tady vidím trošku ten rozdíl, že tady toho bude víc. Ceny budou asi rozlišný, protože to je velký balení, oni tam neměli tohle malinký, takže uvidíme. To voní docela. To voní hodně dobře. To voní hodně dobře. Vypadá to stejně barevně, akorát ty fejkový jsou více výrazné. To bude ale asi tím, že tam bude více umělých barvy. Mm-hmm. Kdyby mi to někdo dal a řekl, že to jsou lentilky, tak to nepoznám. Ukáž? Teď, když jsem zkusil ty pravý, tak mi fakt chutnají o 50% víc. To je neskutečné, jak to chutná. Jako mě taky asi chutnají víc ty originální, ale tyhle mi taky nevadí. Jsou podle mě lehčí na rozkousnutí. Máte fakt velký balení a podle mě to nebude drahý tohle. Hop! Sakra! Ale musím říct, že ty fejkový budou lepší pro duchovce. Protože nemají zuby. Jo. Fejkovým lentilkám Mimi dávám palec nahoru. Díky této věci jsme udělali tohle video. Fejková Coca-Cola, tady je originál a tady je polkokta. Kdo vymyslel tenhle název? Geniál. Tak kdyby ta Coca-Cola kokta. Ten obal, to je šílený. Skoro úplně stejný. Akorát tady máme teda 2 litry a tady máme 1,75 litru. Jo. Trinko, skleničky. První vůně. Já se bojím. Tak dobrou chuť, Teresko. Já mám real. A já mám fake. To je hrozně podobný. Takže kdyby ti to někdo nalil, tak to nepoznáš. No tak to nevím. Jako ukáž. Jo, jako ten konec je fakt jiný. A nevím. Ukáž. Úplně jiný. Ne, to je úplně jiný tedy. Mě to spíš smrdí jako něco. Možná tam cítím posečenou trávu. Na 100% pro mě vyhrává zase Coca-Cola. Ano. Takže polkoktě dávám palec na půl až palec dolů. Já asi takhle. Jako další jsou bombéry. Podle obalu jde poznat, co je větší a kde toho bude víc. Rexio. To je hezký. To... Náhodou, kdybych měla zhodnotit ten obal, tak se mi to fakt moc líbí, to strašně roztomilý. Možná se mi ten fejkový líbí víc než ten bombér, ale jsou oba dva kečupové, že? Ne. Ty jsi originál. Takže a tohle jsi... je kečupový a to je originál. Já si myslím, že originál je s kečupem. Ukáž? Tyhle voní o dost líp, ale ten kvůli tomu, že jsou kečupový. Vytáhnem? Ne. Nemůžeš se mnou točit o jídle. Wow! Ty fejky jsou o dost hezčí. Jsou hrozně cute. Fakt ten pejsek vypadá hezčí. To je těžký. Fakt mi tohle chutná. Tohle je zatím ta nejlepší věc, co tu byla. Fakt to chutná strašně dobře a možná, kdyby to byly i ty kečupový originály, tak možná to přebije. Určitě tomuhle dávám palec nahoru. Já taky. Další věc je trochu kladivá. Máme tady Marleto a Magnum. Začíná to stejnýma písmenama. Zhodnotíme jako první obal. Magnum má samozřejmě takový prémiový, ale tohle není vůbec špatný. Vevnitř ten obal Magnumu je celý zlatý. Hele, za těch 50 korun možná ten zlatý obal. Tak kdyby to bylo pravý zlato. No dobře. Teď jak jsme to rozbalili, tak se mi upřímně o hodně víc líbí ten fake. Když se podíváte, tak na tom fejku jsou velký kusy mandlí, kdežto na tom Magnumu. Je jich míň. Jsou
menší. Magnum se mi rozpouští v ústech jako. Musím říct, že ta čokoláda i ty mandle jsou o hodně lepší na tom fake. Ta zmrzlina, ta asi bude lepší v tom Magnumu. Celkové zhodnocení Marletu dávám určitě palec nahoru. Taky. Další věc, co se mi tam dost líbila, byl tenhle pirel. Tak ty barvičky, ta modrá je fakt zase stejná. Tady ten jsme vzali neuchucený, protože vypadal nejvíc podobně. ASMR? Ukaž. Totální pivso. A tohle je strašně sladké. Ale až moc. Až... To je tak dobrý, protože po té čokoládě a po všem tom sladkým, tak to strašně bodne. A Tereska mi dala zase to sladký. Oh. Ale Pivson Birelek, ten se už dá. Dávám palec asi teďkom kvůli tomu, že jsme měli tolik sladkýho. Ano. Tak takhle. A jinak vyhrává Birel. Jdeme dál. Další věc, Margotka. A Havajka. Opravdu ultimátní. Nejlepší název, co jsme tady měli. Uvidíme, jak to chutná. Ale vypadá to dobře. I to voní dobře. Ale to je třeba víš jako koko nebo Bounty. Takhle to vypadá zevnitř. Je to víc jak Bounty, ale ten obal... Je strašně podobný. Já jsem ještě neskusil. To se nedá srovnat. Dávám tomu určitě palec nahoru, ta čokoláda je skvělá. Má to fakt moc dobře. Tram tadadá! Kinder Chocobons a Magnetic Bon Bello. Tak ten název není tak špatný, Bon Bello. Ježíš, ale jak tady máš, že úplně to stejný zátiž. Ale totálně. Já jsem upřímně nikdy moc nepřišla na chuť ani těm originálům od Kinder. To je strašně obrovský. Yeah. Já nevím, že to vše je tipný. Prej, babička ti dá na výběr, co si vybereš? No jako nevím, ale vybral bych si tohle. Jako. To nevypadá nějak kokino prostě. Takže, teď vypadá více jako ořech a to vypadá jako více jako vajíčko. Já ještě nechci žádnou čokoládu, ale je to dobrý. Ta čokoláda Kinder, tyjo, oni to fakt umí. Počkat, bacha. Tohle je jedna z nejlepších čokolád, co jsem zatím měl. Působí to na mě teďka, nevím proč. To je teda originál. Kinder čokoláda tu nikdo nenapodobí prostě. Ale určitě bych si spíš vybrala originál. Vybral bych si taky Kinder. Určitě pro Bon Bello od Magnetiku. Palec nahoru. Ale Kinder je prostě Kinder. Blížíme se skoro ke konci a jako předposlední tady máme Fantu a... Orange. Orange, orange od Heleny. Jelikož je od Helči, tak se... Fanta je občas taky. Radí. Omlouváme se za určité komplikace. Fanta je trošku méně průhledná a tohle trošku víc, ne? Fanta je dobrá, prostě Fanta, já ji mám rád. Okej, okay, to je jiný. Tohle mi fakt moc nechutná, je to opravdu jiný. Nebudem tady lhát, prostě opravdu Fanta jako vyhrává tady v tomhle. Určitě. Dávám palec doprostřed nebo taky, až dolů. Jdem dál. Teďkom tady máme Nutellu a tady tu Nuss Milk. Oba musím říct, že Nutella samozřejmě má pěkný, originální a ten Nuss Milk nemá tak špatný. Musíme uznat, že tohle je úplně povrch. Tady máme jakousi podivnou mezi. Fakt to je úplně až na poru, vidíš to? Já dám první, jo? Já chci taky ochutnat tu tvoji první. Hodně dobrá, fakt tam jde cítit ten lísko oříšek, takže dobrý. Musím ale říct, že v tom je hodně cítit ten oříšek, až možná tak, že je mi to trochu nepříjemné. Jo, že tam není ta čokoláda, spíš ten oříšek, ano. Že? Aha, tohle je ono. Ta konzistence je u Nutelly taky lepší. Jako... Stojí to za to, hele, Nutella je Nutella. Fakt je to dobrý. Ale kdybych to neměla srovnávat s Nutellou, tak tohle je moc dobrý a dala bych tomu palec nahoru. Dámy a pánové, jsme u konce. Doufáme, že se vám toto video moc líbilo. A mějte krásný zbytek dne. Účet, prosím.